Takže aloha lidi, zdravím vás a vítám vás u další cesty Avatara. Tentokrát jdeme odemknout samurajové s mušketama, takže to bude velice zajímavé. Jdeme najít soupeře, doufám, že to někoho vyhledá velice rychle. Hledají se hráči. Tak co říkáte jinak na to, že jsem dal i na YouTube nějakou tu prohranou bitvu? Samozřejmě nahrával jsem, tentokrát se mi podařilo nahrát i v tom sledu, se mi podařilo nahrát nějakou z těch bitev, co jsem prohrál, takže to jsem, goddammit. Nížený tu mapu nemám rád, takže jdeme se kouknout neživ, co to je za hajzla. Body Shogunátu. Kurci písek. Tak tohle to zamrzí. Hi, so I am bad. Ok, takže já fakt nevím. Vezmu samuraje z Daikeku, vezmu jízdní arkebuzíry, monkey a vezmu Naginaty, vezmu tady ty Ashigaru s dlouhými jary. A já nemám ty hernické jednotky, které by byly potřeba. God damn it. Jo, počkat, jo, Sengokovi mistři meče. To vypadá relativně dobře, ještě bych tam rád prdnul nějakou... Ale jo, hodíme tam tohodle. Tohle. A je stovka. Kurci písek, co stovku. I když honivá jízda by byla lepší. Ška, tak, minus 200, kurci. Tak, za 900, takže dáme tam opravdu tu jednu kavalérii, kterou jsme tam dávali. Sure, god damn, mě to nevychází. A mečový hajzle si brát taky nechci, stovku, to je, kam dát stovku. Nicméně, jdeme se kouknout na retainery ještě, protože ty retainery nejsou úplně cool. Ale asi tady nebudu mít moc najbranou. Za 900 můžu nakoupit Warrior Monks. To nechám takhle. Ready, ať to odklikne. Zkusím vymyslet něco, co by se tam hodilo. Prostě není nic. Já dám tohleto, když to pravděpodobně není moc dobrý nápad. Já dám start, no. Tak uvidí se, je to hra přece jenom. Jo, Avatar nicméně je poměrně hodně drahý. Bohužel tento hráč má za sebou opravdu hodně bitev. Jediný co doufám je, že nemá generála na boj zblízka. Protože to by byla hodně špatná zpráva. Protože právě ten takovýhle Avatar, pokud ho má a použije ho dobře, tak samozřejmě tu bitvu vyhraje okamžitě. Ano, milý generál, už jste viděli. V některých jiných videích dokáže opravdu zatřást hodně silně a díky tomu, že já nemám žádnýho veterána, který by byl připravený, který by byl ready, který by mohl jít do boje, tak je to velký průšvih. Tak, dobré, tak to jsme pěkně v háji. Zkusím to udělat takhle.
Lučišníky sem, zkusíme ho oběhnout. Jako oběhnout, útok hlavně sem, tudy. No, roztáhni se tam. Tak, se netuším, jak to udělat. Takže takhle. Teď subo, tady tihleti. Neprůstřelný samurajové. A takhle attendance. Uvidíme, no. Jo, takže Warcry, Banzai, tady ty jsou docela brutální hoši. No, hrdinské jednotky by mi v zásadě měly vykompenzovat, to, že on bude mít elitní jednotky. Nicméně největší moje slabina je v kavalérii, kde sice jízdní arkebuzíři OK, ty dokážou něco udělat. Nicméně tady tohleto dojo meče je něco, co mě hodně dráždí a bude potřeba, jo. Kavalérie bojových míchů, samurajové s mušketami, samurajové snodači a takhle. God damn it. Nesnáším, když se to děje. Tak, takhle. Se mě může pokusit obět. Nicméně já jdu zabrat okamžitě tady tohleto dojo. A můj cíl. Tady to je to na zdržení, tohle na zdržení. Šup. Tak co, jo, výborně, sypou to tam do ní. Výborně. Tak. Co tady ta kavalérie dělá? Nic. Výborně. Útok. Ústup. Útok. Tak, rozjíždí se jeho vlna. Já mám hrdinu. Tak. Jo, vidím. To není možný, jako to mi chcete říct, že tady ty samurajové s naginatami tady podlehnou. To ne. Ustupuj statečně. Ty vole, to je prekérní situace. Fakt prekérní. Prekérka. Dodělej ho už. No tak, kluci, vyhrajte to.
Tady to vypadá zle. Warcry. Warcry. Tohle se s nima furt morduje, ale... Teda... Musím se vrátit s generálem rychle zpátky. No tak, gademi, do prdele! No jo, no. Ach jo. No, no, tohle to je hold na prd, no. Ty nudačové přece jenom dokážou udělat něco a... jakmile jakoby nepřítel má opravdu, už jste viděli i ve videu, že prostě ty elitní jednotky s těma nízkýma levelama prostě mávají a když ten člověk je ještě ke všemu dobrý, tak samozřejmě ty vojáci nebo ty veteráni jsou pak v mnohem silnějších rukou, protože přece jenom ty nudači bylo jasné, že neustojí proti těm jim. Brazit výsledky, ach jo. Jízdní arkebuzíři ty se vyznamenali 103, neprostřední samuraje 79, no jinak. Tak nic, mám chuť vylepšit veterány, ale prostě mám všechny pobytý. Nemám žádný nic, co by se dalo tak nějak správně využít. Mě tady tu kavalérii. Ale to by byla jedna. Čekat. Takhle. Takhle. Či teda aspoň nějaká dobrá kavalérie. Aspoň trošku teda. Tak. Takže aspoň. Ne, já jsem to dal do obrany. Ne, já jsem kokot. No nic, to se nedá nic dělat. Tak jdeme znova a doufám, že nám to nový najde někoho aspoň trošku normálnějšího. Přece jenom jakoby může to být zkušenější hráč, ale zase aby neměl za sebou 2100 bitev, to samozřejmě taky lidi potom už mají nahnaných spoustu veteránů a proti tomu se hůře bojuje. Jo, počkat, my jsme se bavili to, takže já se vrátím za chvilku, až budu v nějaký bitvě, zatím aloha. Takže aloha lidi, zdravím vás, vítám vás, jdeme pokračovat dál, tentokrát mi to našlo teda nového hráče, který teda musím říct, že zase to je trošku extrém, druhej, ale tak nevadí. A jdeme si připravit armádu, takže proti takovému hráči jsem tady viděl... Tohleto, tak, tak, a... škat, takhle, takhle, to je moc peněz, takže ubereme... 350, 350... No... 1400... Tak, čekaj, tak, tak, a tak. Dobrý, takže s tím jsem až tak spokojený. To si myslím, že je docela dobré. Tak, hi. Hi, Gelohofa.
To je zase bitva, tady je trošku opačného extrému, kde hráč zase na druhou stranu je o dost nižší level než já. Má za sebou 4 bitvy, to znamená, že tady ta bitva bude trošku asi odpočinkovější. Nicméně nedělám takovou tu klasickou věc, že si nabírám ty nagy na tady tendenci a potom spoustu kavalerie přepadnout a pobít. Tak to ne. Ale mohlo to spíš najít třeba 6. 7. level nebo něco podobného. Tak výborně. Mám u sebe lepší dojo, teda aspoň si osobně myslím. Jo, ještě nemám ani jednoho veteránského pořádně, ty vole, to je... Je největší boj nabrat ty veterány, prostě. Získat je, dát je na nějakou úroveň, kde už se aspoň trošku vyplatějí. Druhou kavalérii schovám sem. Říkám, druhou kavalérii schovám sem, jsem říkal. Tak, výborně, spustit bitvu. Tohle si dáme semka, podle toho se nepůjde na kopec. Samozřejmě tohle avatara chci právě zaměřit hodně na tuhle tu strategii kopí. A potom toho svého druhého zkušenějšího, kde mám právě tu kavalerii, když už ty věci už mám nabraný. Tak potom přemýšlím, že udělám bojového avatara na blízko kavalérie a tak dále. Tak. Jdeme se kouknout, co má. Samurajové sjary. Střelci, samurajové sjary, samurajové sjary. A kavalérie bojových mnichů s naginatama, to znamená, že majitel DLCček. Nicméně. Nicméně, co se týká mě, tak já musím obsadit dva opěrné body a teďka přemýšlím, kudy zaútočit. Takže už to vidím. Tak, vypojíme. Armádu nasměrujeme sem do rakliny. Jo, tak chvilku. Tak, armádu nasměruju do rakliny, je to z toho důvodu, že útočit tady do tohle kopce je největší sebevražda, když to ten kopec z tohohle úhlu je méně strmější, když v té oblasti ne, ale v zásadě, když se mi podaří dostat se na tuhle tu úroveň, to tady je to relativně rovný, takže tam toho budu moc využít. On přesouvá své lučišníky, což... Nevím, zda dělá úplně dobře, ale počkat. Nakonec teda rozhoduju se, že teda souboj o morální dojo teda svedeme. Teďka zkusím vyprovokovat trošku kavalérii. No, posílá je dopředu, to je zajímavé. Tak, výborně. Opravdu útočí, koukám, tak to je velice zajímavý. Ne, vrací se, tak to je dobře. Ale stále nevím, kudy ho ještě zdolám. Ještě přemýšlím, tak druhou kavalérii odhalíme. Vzhledem k tomu, že má kopec, tak teďka tentokrát se na to stydět nebudu. Tak. Zkusím mu killnout generála. Zkusím zaútočit do kopce tady tímhletím. A teďka už si to všimnul. Nicméně otázka je, jestli to opravdu stihne, nebo jak to bude vypadat. Tak, vteřinku.
Garus Jary, Avatarova osobní stráž. No, tak jsem ho nakonec ani neškrábal. Já už to vidím. Jo. Pokusím se postupovat tudy. Tak, teďka se pokusím zničit ty Ashigaru. A hnedka vám ukážu jak. No, oni jsou teďka takhle rozhozený, jsou daleko od avatara a jeden útok a teďka tady ty jsou docela, jo, yes. Jo, oni nebyli sformovaný a jak oni nejsou sformovaný, tak prostě na této trpěj. Koukám, že tady se protivník žene z kopce dolů. To je dobře. Schválně si uvědomí, co se děje. Tak, výborně. Tak. Tak. Uf. No vypadně to tam tuď. Ale prdlajs. Nikdo nám to neutíká. Jeď. Čím víc vzdálíme jeho avatara od bojiště, tím lépe. Vysílá další, to je správně. Takhle. Výborně. Our men are running from the battlefield. Oj, tady mi to ustupuje. Tak, teďka schválně si to zvládnu. Jo, jeden ústup. No tak, už ho zabij. Výborně, druhý ústup. Máme tady ústup generála, tak to musím říct, že to je těsnější, než jsem si myslel. Teďka to musíme tady ustoupit už. Kluci už a ti už to nejde. To já to nakonec projedu, ne? To už to tak vypadá. To je v prdeli, no to si ze mě děláte srandu, já projedu i proti druhému levelu, jo. No tak to je bombice, to je, dneska mi to teda jde, to je super, ty vole. No, tak GG.
general has been injured by this. He lives, but must leave the battle. Tomu není co dodat, jako. Tomu fakt není co dodat. Koukám, že teda dneska mi to jde jak psovi pastva. No a jakoby tady aspoň vidíte, že každý má svoje dny a jak tak koukám, a mám zrovna dneska výběr armády na hovno. No nic no. A musím se začít víc snažit a začít jakoby si všímat těch chyb, co dělám, protože to je jako špatný. To je špatný, koukneme se na staty a uvidíme. To mě srazí hodně v žebříčku. Ne, to jsem zrovna. To jsem měl i do Uja. No, to je zatím Aloha. Takže Aloha lidi, já vás zdravím, vítám vás. Tentokrát opět cesta Avatara. Tentokrát tady se mnou je Mr. Pokémon. Čau. A budeme hrát teda on je level 3, já se svým cesta Avatara a level 4. Teďka jste viděli řadu neúspěchů, řadu porážek, tak mě zajímá, jak to bude pokračovat teďka takhle dál. Nicméně... přemýšlím, co si vzít. Moc dobrých jednotek momentálně teda... tady úplně není. Tady se vezmu tyhle ty hrdinu Tetsubo. Nebo ne, vezmu si takhle. Ne, to ne. Vezmu si ještě jednu kavalérní jednotku. Takhle. Na kavalérie, dva nodače a Nagi Attendants. Jo, já myslím, že tohle to je to. Ready. Takže já jsem připravený k boji. Mám silnou kavalérii, mám pěchotu, co by mělo udržet, nodače, antikavalérní jednotky, takže uvidí se. Nenak. Jestli se nedá dát ještě něco lepšího, zkusím dát za risku, pokud půjde, pokud vezme Ashigaru jednotky, tak by mi to mělo pomoct. Tak jo, jdeme na to. On se jí ubaju mapa a Mr. Pokémon versus můj cesta Avatara, jenže mě se poslední dobou nedaří, takže... jo, tak to je tady ta mapa. Já jsem myslel, že to je jiná, ale tak to je jedno. Hlavní je umřít. No, ne, já jsem teďka momentálně divnější, mám trošku stresovější období. Je trošku tlak, je to víc, takže jsem možná teďka s ním trošku možná divnějc, nebo tohle to kecám blbě divně.